Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a možná jste nečekali, že mě uvidíte, říkám, vyzkouším to takhle i ve videu, protože už tohleto zrcátko používám i ve videovýkladech, když takhle vykládám karty na stole, jste mě aspoň trošičku viděli a třeba u toho zůstanu, třeba ne, je to takový hokus pokus, používám zrcátko a konec konců už i na Instagramu. Nicméně, já tady mám připravenou křišťálovou kouli a uvidíme, jestli něco uvidíme, právě dneska, nebo vy spíš, jestli něco uslyšíte, i když já bych se nedivil, kdyby někdo z vás něco v té kouli také viděl. No, já se na vás naladím se samozřejmě, ale nejdřív na sebe. Představím si, že jdu rubínovou cestou, že vstupuju do lotosu na linii Arzu, ve kterém stojím jako avatar se strážným andělem ze zády, v dodekaedru, v éteru. Vnímám Radžniše Pranapati a všechny barvy života. A ve jménu světla a lásky si žádám o vhledy pro své odběratele a náhodné chodce. Tak já už se budu soustředit na to, co vidím ve své křišťálové kouli. No, to první, co tady vidím, je stín. Stín, který je neidentifikovatelný, který stojí na hranici mého světa. A ten stín není nikterak ohrožující. A v podstatě ten stín zastupuje jakékoliv druhy negativních energií. A negativních ve smyslu, že jsou třeba oproti vám vibračně níž, že to není nutně, že by ty negativní energie byly tak, jak říkám, negativní. Jo? Proto je nazývám spíš tím stínem, protože jde, co tady ještě musím vypnout zvuk na telefonu, protože já nechci ty energie posuzovat. Jo, přijde mi, že mi to nenáleží, ale to, co tady vidím, je, že to vnímám jako stín, co znamená, z mého úhlu pohledu to je energie o nižších vibracích, ale není ohrožující. Je tady cítit jasná hranice mezi mým světem a světem toho druhého a chodí mi to pomenovat skutečně jako člověka, že to není nějaká energie, která by visela ve vzduchu, nebo jo, že to je skutečně nějaká osoba, která má jiné vibrace, nižší vibrace, ale je tady ve vzájemném respektu. Necítím ani od té energie nějakou útočnost, že by byla v ohrožení, že by chtěla kopat, ku příkladu. Cítím, že tam prostě jenom stojí a vnímá pro změnu moji vibraci, kterou nemusí posuzovat tak jako já. On ji nemusí rozumět. A on ji může vnímat jako velmi rozporuplnou. A ten stín vnímá tu energii jako, chodí mi říct fraktál, ale já ani nevím, co fraktál de facto je. Musím se taky trošku vzdělat. Radžniš, nezačínej hloupnout. Já to vidím jako různorodé střípky, různorodé úhly pohledu, které nedávají ve výsledku smysl tomu stínu. On posuzuje ty jednotlivý věmy z vás, ale nedokáže z toho poskládat obrázek. Je to jako kdyby muší vidění, mozaikovité vidění, jo? Že vidí tisíc vlastně vás, jako tisíc vašich podob, ale vlastně mu to nedává ten výsledný obrázek a vůbec tomu nerozumí. Ale respektuje, že to tak máte. Je tam také
informace o tom, že on by s vámi i rád jako třeba komunikoval. I něco měl, ku příkladu. Ale on potřebuje čas to zpracovat. Potřebuje to čas zpracovat. Dobře, vidím tady prázdno. Třeba 9 měsíců. 9 měsíců. Vidím tady prázdno 9 měsíců. Co znamená, je to čas. Prázdný ve smyslu vašeho žití pospolu, jakože vedle sebe, ale je to prázdné, jakože tam neprobíhá žádná komunikace, protože on si tam skutečně celou dobu přeskládává, přerovnává ten váš vlastní obrázek, který má zásadní trhlinu. A ta trhlina je ale uvnitř vás. Vy tam potřebujete ještě také něco akceptovat, ale není to, je to sice trhlina ve vás, ale není to nutnost akceptovat něco uvnitř vás, je to spíš akceptace něčeho zvenku a přijde mi, že to souvisí s tím stínem. Že vy potřebujete akceptovat ten stín, to znamená neposuzovat ho jako špatný a nepodsouvat mu motivy, třeba, že něco dělá na schvál, nebo mně přijde, že ne, že tam ten, kdo teď poslouchá, má dostat informaci, že ten stín nic nedělá, že tam v podstatě de facto je, není útočný, nejde a neprolomí vám dveře, nejde a neútočí na vaše pravdy. Dobře. A je tam někdo třetí, kdo pomůže vyřešit tuhletu vaši hádanku. Je to jako hádanka. Vy jste jako hádanka de facto pro někoho třetího a ten někdo třetí vlastně zapadne do toho pucle. Vytvoříte vlastně kousek pucle, který bude dávat smysl v širším kontextu. A i vy to potom uvidíte a pochopíte proč. Proč vy jste takový, jaký jste a proč ten druhý je takový, jaký je a proč ten třetí do toho vstoupil. Ten třetí tam přináší paradoxně největší jasnost a není zatím zřejmý čím, jakože to nemusí být nic konkrétního. On tam prostě může jenom přijít. Jo, je to jako když si k vašemu stolu k obědu sedne třetí člověk, který tomu dá jako smysl. Jenom tím, že tam je a jí s vámi oběd, ku příkladu. Jo, tak najednou tam mezi vámi a tím vaším stínem dochází k nějakému pochopení. No, teď tady úplně skutečně vidím někoho sedět v jídelně za stolem. Vidím dlouhý vlasy, ženu v dlouhých vlasech. Ale to může být kdokoliv. Jako jo. Mně to přijde úplně archetypální, jakože někdo může sedět ve škole, na vysoké škole, někdo v práci a úplně jako setkání u oběda nebo jo, u stolu. Vidím tam to jídlo, jakože, že to je spíš jako nezávazný, že to není takový ten druh, není to ten druh vidění, ale teď mi rozumíte, je to u stolu a má to nějaký jiný ještě důvod, to setkání tam, nevidím tam žádný podepisování smluv, nějakou práci, spíš je to taková, teď si připadám úplně jak ten herec ve filmu Fraška. Vždyť ty víš, jako já vždycky říkám, vždyť ty víš. Tak. Dobře. No a teď tady vidím krásnou šatonovou růži. A pro mě ta šatonová růže znamená osvobození. Osvobození, který přichází skrze nečekanou změnu. Jo, něco se rychle vykrystalizuje. Něco se velmi rychle promění a vzchází to z vás třech. Takže se máme asi víc združit, přátelé. Tak jo, já se budu těšit někdy příště. Třeba zítra. A zítra co? Zítra bude úspěch a sláva. A v pátek, přátelé, v pátek už siderické kompasy. Kdo se těší? Kdo pak? Pa, pa.